zápas si myslím, že sme odohrali celkovo dobrý. Samozrejme, boli tam chyby, po ktorých sme pozostávali góly, ale ubranili sme dosť veľa oslaboviek. A naozaj, ako nebolo to ľahké, ale myslím si, že tou bojovnosťou sme to ubojovali. Vždy, keď dostaneme gól, tak sa snažíme pozbudiť jeden druhého, aby sme tam neklesali nejak, takže podarilo sa nám to aj zúročiť na tom ľade, dali sme tie góly, takže myslím si, že taká tá tímovosť nás k tomu dovedla. No, ťažko povedať, či som sa rozohral, ale naozaj som rád, že mi tam padli tie góly, tak keby to takto pokračuje, tak som naozaj veľmi rád. Že na jednu stranu fanúšky chápu, ale určite sami videli, že když potom se zapojili, když se dostali do toho zápasu taky v té poslední třetině, tak prostě nám to ohromně pomohlo, kluci tam padali po hubě, jak se říká, a jako strašně jsme to, hodně jsme toho zblokovali, tam kolem toho naše brankoviště tam celkem lítalo, ale všechno jsme zvládli ubránit, takže to pak všechno to jsou takové spojené nádoby, že když ti lidi nám pomáhají a jsou ve varu, tak já si myslím, že my hrajeme mnohem lépe. Tak samozřejmě já bych chtěl pozvat všechny fanoušky na zápasy Slovanu, teďka co budeme hrát doma na tu domácí sérii, a každý fanoušek, který přijde, tak dokáže udělat pořádný randál a nám to, jsem přesvědčený, že nám to může pomoct.